Mein Gott, mein Gott. Takže jeden. Amerika je národ, který v zásadě věci konzumuje. Vy tady v Evropě máte pořád ještě lidi, kteří věci dělají. Dva geniální muzikanti. Zdá se mi, že Frank Zappa je osobností takovou jako provokativnější než ten Kocáb. Čech a Američan. Nastavoval zrcadlo světu celý život. Dokonce bych řekl, že nastavoval světu svou zadní část. Michael Kocáb a Frank Zappa. Srovnání s tím Zappou mně připadá jako takový solidní spořádaný občan. So I have no idea what it's like in Czechoslovakia. Absolutně free. Filmový dvojportrét na Doku.cs.